Existuje několik možností, jak vytápět náš dům. Některé zdroje tepla mají levný provoz, jiné fungují bezobslužně, další jsou zase šetrné k životnímu prostředí. A právě na ty se zaměříme dnes. Lukáši, co si mám představit pod pojmem bezemisní vytápění? Bezemisní vytápění je takové vytápění, jehož zdroj tepla minimálně v místě instalace nevytváří žádné emise. Může se jednat o dálkové vytápění v velkých městech. Typicky se pak jedná o zdroje tepla na elektřinu, kam řadíme přímotopy, tepelná čerpadla nebo například elektrokotle. Mm-hmm. Jak vlastně takové elektrokotle fungují? Zjednodušeně řečeno fungují obdobně jako plynové kotle. Na rozdíl od plynového kotle, kde je zdrojem energie spalování zemního plynu, u elektrokotle je zdrojem energie elektrický proud, který se následně mění v topných tělesech na teplo. Ohřátá topná voda následně pomocí kotlového oběhového čerpadla se rozvádí po celém topném systému. Jak složitá je instalace elektrokotlů? Pro zručného topenáře je instalace elektrokotlů poměrně rychlá a jednoduchá. Při montáži není nutné budovat plynovou přípojku ani navazující plynové potrubí v objektu. Elektrokotle rovněž nevyžadují komín. Moderní elektrokotle jsou již přímo z výroby vybaveny veškerými bezpečnostními a provozními prvky. Odpadá tak nutnost jejich montáže mimo ten daný spotřebič. Tím mám na mysli například oběhové čerpadlo, pojistný ventil, expanzní nádobu nebo z elektrické výbavy elektrický bezpečnostní stykač. Náklady na instalaci elektrokotlů jsou tak ve srovnání s jinými zdroji tepla poměrně nízké. Kde všude a jak se dají elektrokotle využít? Elektrokotle jsou velmi oblíbené zejména mezi majiteli nízkoenergetických domů, kam se hodí zejména díky své široké modulaci výkonu a jsou schopny se tak téměř ideálně přizpůsobit aktuálním tepelným ztrátám toho vytápěného objektu. Elektrokotle jsou rovněž velmi často využívány jako zdroj tepla vytápění v rekreačních objektech a díky své kompaktnosti se s nimi setkáváme i v bytech, případně v dalších menších objektech. Kromě vytápění se elektrokotle využívají i k ohřevu teplé vody v externím nepřímotopném zásobníku. Mohu elektrokotel využít v kombinaci s jinými zdroji tepla? Ano, setkáváme se například s kombinací elektrokotel plus kotel na pevná paliva, případně krbová kamna. Velmi často elektrokotle slouží jako doplňkový zdroj tepla k tepelným čerpadlům, kdy elektrokotel pokrývá v mrazech se snižující účinnost tepelných čerpadel. Ale pozor, elektrokotle se v současnosti velmi často využívají i v kombinaci s fotovoltaickými systémy, které jsou zdrojem elektrické energie, která bývá následně spotřebovávána právě zmiňovanými elektrokotly. Dají se také elektrokotle ovládat na dálku? Je to oblíbená záležitost, zejména mezi majiteli rekreačních objektů. Nejčastěji volí variantu ovládání elektrokotle přes internet, kdy přímo z aplikace ve svém mobilním telefonu jsou schopni si nastavit teplotu v tom vytápěném objektu. Pro oblasti, kde třeba není dostupný internet, se dá využít jednoduchého dálkového ovládání přes SMSky. Tak to vidíte, milí diváci. Při dnešních nárocích na naši planetu i my všichni můžeme ulevit našemu ovzduší.